Více než 2 roky probíhaly rozsáhlé opravy na dubňanském koupališti. Totální rekonstrukcí prošel velký 50-metrový bazén a strojovna, ale zásadní opravy byly provedeny na většině objektů a zařízení. V roce 2020 ještě proběhla sezóna pro veřejnost v normálním režimu, ale vloni v důsledku náročných technologických postupů byl areál úplně uzavřen. Dubňanské koupaliště bylo budováno na přelomu 70. a 80. let minulého století. V důsledku toho došlo k tomu problému, že vlastně při tvorbě nového projektu nebylo pořádně z čeho vycházet. Chyběla zkrátka ta prováděcí dokumentace, upřímně řečeno chyběla vůbec jakákoliv dokumentace, ze které šlo nějakým způsobem relevantně vycházet a provádět vlastně tu stavbu. Tento fakt samozřejmě komplikoval samotnou realizaci oprav. Firma vybraná v poptávkovém řízení vypracovala projekt, který následně musel být často modifikován podle skutečného stavu, na který se přicházelo až v průběhu bouracích prací. Navíc jsme byli bohužel jako investoři často nebo čím dál častěji ve sporu s dodavatelem. A to tou příčinou byly, jak řekl bych, kvalita prováděných prací, dodržování harmonogramu a taky jsme měli mnohdy i rozdílné názory na odstraňování těch reklamovaných vad. Vyústilo to vlastně až tak, že jsme byli nuceni ukončit tu spolupráci a zbytek nebo zbývající část díla prováděly naše technické služby DUKOS, samozřejmě bez výdatné pomoci subdodavatelů, zvláště dubňanských firem, by to nešlo. Jaká byla nejnáročnější oprava? Nejnáročnější a nejvíce komplikovaná oprava byla odbourání dna dětského bazénu, oprava trysek, následná betonáž, potom následovalo vlastně oprava přepadových hrán a výsledná pokládka PU folie v barevném provedení. Důležitou byla také oprava chodníků mezi velkým a malým bazénem dětským. Docházelo tam k častým výmolům a vymývání dlažby, tak tuhle jsme museli opravit. Dále jsme přidláždili kousek placu u dětského bazénu, kde jsme umístili mlžítko. Museli jsme samozřejmě pospravovat ještě čistící zóny. I když se podařilo vyřešit technické problémy a získat všechna potřebná povolení od hygieny, odboru životního prostředí, Povodí Moravy a další, nebyl všem obtížím konec. Nějakou dobu to vypadalo, že koupaliště bude otevřeno pouze omezeně, protože byl nedostatek zájemců o práci plavčíka. Ale i to se nakonec podařilo vyřešit a po úspěšné kolaudaci je koupaliště připraveno zahájit letošní sezónu. Na jaké novinky se mohou návštěvníci těšit? Návštěvníci se mohou těšit na celkově pospravovaný dětský bazén, jak jsem říkal, s folií. Dále se mohou těšit na mlžítko, nové pítka nerezové, na kompletně opravené sociální zázemí, šatny a usměvavý personál. A snad i krásné počasí. Chtěl bych moc poděkovat vedením našich technických služeb, ale vůbec celému DUKOSu za odvedenou práci. Samozřejmě všem subdodavatelům a těm, kteří nám s tímto náročným úkolem, s touto náročnou akcí pomáhali. A samozřejmě všem návštěvníkům bych chtěl popřát, aby se jim u nás líbilo. Když ne víc, tak alespoň tak, jak doposud.